Dámy a pánové, naším dalším hostem je Petra Sejbalová. Paní doktorko, nerad bych vás jaksi špatně oznámil nebo identifikoval, jak to teda mám říct správně. Primářka? Jsem primářka sexuologického oddělení fakultní nemocnice v Brně. Výborně. Primářka sexuologického oddělení fakultní nemocnice v Brně. No, tak, tak já jsem rád, že jste přišla, protože mě zajímá jedna věc a oni se o tom dělají různý výzkumy, tak korona krize má určitě vliv v oblasti sexu, ne? To samozřejmě má. A má, jako ten odhad můj takový laický je, že by mohla být pozitivní. Že na to mají lidi víc času. A taky někdy zjistí, že vlastně už jiná zábava není. Takže... To jste odhadl přesně. Část lidí, asi třeba 30% podle výzkumu Národního ústavu duševního zdraví v Klecanech, vlastně páru se zlepšila sexualita, mají víc času, je home office, ostatně třeba taková nevěra, která bývá často na pracovišti, vlastně již není možná, takže si partneři musí věnovat sami sobě, také nejsou... Nebo si na to můžou hrát doma, že se jako potkají nečekaně v předsíni. Ale pak je samozřejmě část párů, u kterých to zas tak úplně nefunguje, ta komunikace vázne, může vzniknout ponorková nemoc a to potom ten sex málo komu funguje jako takové, jako usměřovadlo. Spíše to nefunguje. Takže jsou pozitivní i negativní. No ale můj odhad je, že bude celá taková korona generace, možná dětí, ne? To by mohlo být. Že jako bude víc dětí z tohle období v důsledku toho, co ta karanténa přinesla. A může to být takový silná generační vlna dokonce, nebo se pletu? Já doufám, že to by mohlo být, že by se obnovila vlastně tady nějaká mladá generace, která potom u nás na stáří bude starat. No ale že ta doba tomu trošku jaksi pomáhá, protože... No a pak jsem koukal, že jsou takové instrukce, jak si se věnovat sexu v období té karantény. A koukal jsem, že doporučují nějaký odborníci roušky. Ochrana nahoře i dole. To je moje heslo. Jo, čili se sejdou... Zejména u osob, které se předtím nebydlí v jedné domácnosti a nesetkávají se vlastně předtím. Jo, takže oni se vlastně ani nevidějí během toho, protože jsou celý jako vlastně v pláštích. No to ale někdy může být výhoda, ne? Může to být. To je pravda, někdy je to lepší, ale ochrana nahoře i dole, a tak dole to máme asi představu, a nahoře teda rouška? Například. No a tak je to divný, ne? A ty partneři mají mít roušky? Bylo by to samozřejmě dobré. A hrozí, že se uškrtějí na těch štenglí, na těch... Ale i to se někomu líbí, ne? Jo. No tomu uškrcenému asi ne, ale... Ne, to je tak, přijde mě to takový, těžko si to představuji, že přijdou dva s rouškama, ahoj, teď tě není skoro slyšet, protože jsou za hadrem, Tak lidé u sexu někdy nemluví a vemte to jako takový způsob něčeho nového, zajímavého, co tady vlastně před rokem nebylo. To je pravda, je to takový vlastně novej prvek. A jsou tam nějaké doporučení z oblasti sexuologů, na co třeba dbát víc v období té karantény nebo té epidemie? Je důležité, aby sex byl příjemný, bezpečný, aby relaxoval, eventuálně i fyzicky uvolňoval. A všichni byli účastníci spokojeni. Všichni účastníci, to vypadá, že mluvíte o nějakých hromadných setkáních, ale... tak to sex dělá sám o sobě, dá se říct. Ale myslím, ty epidemiologické problematiky nebo hygienicko-lékařské, jako aby nedošlo k té nákaze, to stačí teda ta rouška? Vlastně od pondělka je potřeba respirátor, nutno podotknout tedy. Od pondělka respirátor a potvrzení, že jsme ze stejného okresu oba. Ano. Že spolu můžeme mít poměr, protože jsme nepřijeli ze sousedského okresu. Jo, ona je z jiného kraje, no tak to i vyrazej, že jo. Ale, a nebo to je naopak to dobrodružství potom, že bude mít partnerku nebo partnera až z jiného kraje, že tam bude to vzrušení. Že dělají něco zakázaného, protože přijede tajně v noci z jiného kraje. No ale ne, já jsem myslel i to,
že ty lidi nemůžou navštěvovat některé podniky a tak dále, že? Tak bytě taky se nemají scházet. Je to takový jako nepříjemný čas nebo náročný čas, ne? Já si myslím, že český národ je velmi šikovný a co se týká alkoholu a sexu, si vždycky cestu najdou. Jo, ke zdroji. To si myslím taky teda. No, ale zajímalo by mě, jakou vy máte zkušenost s tím hledáním si cesty k sexu? Myslím, v rámci vaší práce teda. No, já se živím sexem 8,5 hodiny denně. Denně, no to, no, a v mém jsem věku, rád, že jste přišla. Ano. V mém věku mě za to platí bohužel podle tabulek nutno podotknout. Tedy. No ale platí pořád. Ale platí, no tak jsou lidi, kteří za to platí. Ano. A není to tak dlouho. No a pokud znám své kolegy, tak já se budu patrně sexem živit i třeba do 75 roku, eventuálně později, co zase málo kdo může takto říct. Ano, to může má. Jak jste to usoudila, jak jste k tomu dospěla tomu? No, protože mám kolegy takto stejně staré. Takhle starý. No. No tak ono to přejde rovnou do oblasti pohádek, jako vlastně. On je sex vždycky taková trochu pohádka, je to takové trochu mimo realitu. Trochu mimo realitu a trošku víc fantazie než čeho. No ale tak dobře, tak v oblasti té sexuality tam je přece ohromný vývoj už tak bez celé té koronakrize za posledních 15 let. Extrémní změny vlastně v sexuálním chování, no, a zejména to vlastně způsobuje právě internet. No. Protože díky internetu se lidé dozví o poměrně naprosto neobvyklých, někdy i patologických praktikách a někdy je chtějí vyzkoušet. Já se třeba čet, že chlapi spějou v podstatě k masturbaci u porna. Ano. Bývá to poměrně velký problém a dostávají se k nám do ordinace i muži, kteří jsou dlouhodobě vlastně v partnerském vztahu, ale sledují porno tak často a je to pro ně vlastně velmi, je to pohltí, protože tam mohou mít jakoukoliv partnerku, která může dělat jakékoliv aktivity, které chtějí a v jakoukoliv dobu a nestojí to v podstatě ani korunu, ani úsilí. A to je, prosím vás, velmi lákavé, je to někdy lákavější, než potom vlastně. No, takže to má partnerka. Dopad do těch vztahů doma. Ano, oni jsou třeba funkční u masturbace úporné, ale nejsou funkční potom s partnerkou. Aha. A co dělá ta partnerka? Ta si taky začne něco pouštět, nebo co? No, si pustí plyn asi, no. Některé ženy to vlastně vnímají jako formu nevěry. Pokud opravdu je zanedbává ten partner ty manželské povinnosti a věnuje se internetu, tak ty ženy chápu. Zase si měl web otevřený. Mm. A pak děti, ne? Děti koukají na sex asi od 6 let, ne? Ano, a vlastně už ty děti v té první třídě by se měly seznamovat s těmi riziky, které v komunikaci na internetu jsou. Dobře, a paní primářko, jak teda se má učit ta výchova sexuální u těch dětí? O tom se furt vedou dohady, že jo? Pak jsou takový ty učitelky, co když řeknete sex, tak zrudnou a odejdou na chodbu. No, tak ty to asi dělat nemůžou. Tak jaká je ta správná cesta, jak dětem sdělovat tuhle tu oblast? Nejdůležitější je o sexu umět hovořit zcela přirozeně. Dobře, a jak to vypadá? Málo... Jako, tak budeme rodina, bude malý dítě. No a teďko řekněte mi takový začátek toho přirozeného způsobu. Jsou situace, kdy třeba dítě jde a uvidí, jak tam kopulují psi. Ano. Takže neříkat, že ti pejsci si spolu hrají, ale prostě vyrábějí štěňátka. A mám říct, vyrábějí štěňátka? No, nebo se spojí a potom se narodí štěňátka. A řekne, co to dělají, že vyrábějí štěňátka? A já řeknu, vyrábějí štěňátka, jsem ti řekl. No, ale jako... No, že se spojí a narodí se. No, dobře, tak to je taková něžná verze, no. To je u těch menších samozřejmě dětí a čím to dítě je starší, tak tím se může vlastně přijít k nějakým dalším podrobnostem. Já vím, ale na druhou stranu teda máte na to asi 6 let, protože od 6 už koukají na porno, tak abyste tam nebyla za blbce, že mu budete něco vykávat, říká, tati, prosím tě, jako... Moje rada je taková, že nejdřív ten rodič by si měl tu knihu s tou sexuální výchovou vlastně sám přečíst, no, aby věděl, na co se zaměřit, jaké má používat výrazy, protože často za mnou dospělí lidé do ordinace, oni vlastně neví, jestli slovo penis je vulgarita, nebo... No penis není vulgarita. No, a no ale nebo to oni neví. Já bych měl teďko vysvětlit tomu dítěti, že to je penis, já mu to vysvětlím, on půjde do školy, řekne penis a děti to nebudou vědět. To už říká, tvůj táta chudák má penis teda. Můj má pindoura, tvůj má penis, jo.
No, je to možná taková podsta, že má tatínek penis. Já vím, ale tak tam je to správný takhle, ta terminologie taková jako odborná, nebo... No tak u těch menších dětí takové ty lidové názvy, jako no, je... No, řeknu dudlička, no, to není vhodný vlastně, pipinka, dudlíček, nebo má... pindík. Pindík, jo. No, pindík. A do kolika let je pindík, tak do... No tak já bych řekla tak jako do té první třídy. Do první třídy pindík. A pak přejdeme... Potom třeba k tomu penisu. A k vagině. Z pindíka rovnou na penisa? Na penise? No tak pak je tam píjí. Pohlavní úd, to mně připadá všechno. Co píjí? S tvrdým i. Píjí. Jo, píjí. No takhle. No. Já myslel píjí a že to jako nechcete dopovědět. Ne. Píj, no to nejde, pí, no píj, no ne. To nezní. To vypadá, ten... když máte přehlasovaný, jo, píj, no to. Mně ten penis připadá teda takový jako snažší. Jako... Já vím, ale tak jako konverzačně mě to nepřijde dobrý slovo. A co byste používal vy? To se neptejte radši, ale... Ne, tak jako já vycházím z toho, že jsme v tom období, kdy moje 6 třeba, končíme s pindíkem a teďko on přijde a řekne, tati, bolí mě pindík a já řeknu, prosím tě, neříkej už pindík, říkej penis od teďka. No, a on řekne, já jdu na tenis a já řeknu, ne tenis, penis, ale nevím, jestli to pro toho kluka v rámci toho prostředí, v kterém on se pak pohybuje, je jaksi adekvátní. Rozumíte, aby nepůsobil jakože z nějaký rodiny, která hledá speciální výrazy, když jsou tak jednoduchý určení. No tak pokud ostatní nevědí, co to je penis, tak lepší... Žou k nám přijít a jim to všem vysvětlím. Můžete. No a tak dobře, to jsme řešili mužský přirození a ženský? To jsme byli třeba u té pipinky. Pipinka, ta je do kolika, tak se do první třídy, jo? Zase tak nějak asi... A pak přejdeme? A potom se můžou říkat třeba rodidla. No rodidla je divná. No. Rodidla je divné, to vypadá. Ta pochva teda. Rodidla to vypadá jako, že to je nějaké. Mně to teda nevím, no rodidla je hrozný. Vagína. To vypadá tak, on má penis a ona má chudák rodidla. Jako... A teďko ještě jim říct, to se spojí penis s rodidlama, to vypadá, jak když jdou někam na praxi. Chtělo by to trošku libozvužnější název. No, no. Třeba by nám češtináři pomohli. No a proč to dávno není trošku vymyšlený, protože tohle je, jako to zní hrozně strojeně a tak namahavě to vypadá. Já se musím stavit doma pro rodidla a je to takový jako úplně nevýstižný. Že jo? Proti té lidové tvorbě, která to umí rychle a jednoduše. Že jo? Až tady budete mít nějakého jazykospice, tak ho zkuste vyzvat, ať vymyslí nějaký libozvučný název pro a na tomhle pohlavní už pak orgány. Jako, pardon, a na tomhle už můžeme jako vydržet pořád, jo? Na penisu a na vagině to bychom mohli. Mohli, jo. No ne, žádnou jaksi variabilitu alternativních výrazů. To jsou výrazy, které používám do médií a při ano, komunikaci chápu. S klienty, takže potom v soukromí samozřejmě můžou být výrazy různé. A má dopad třeba to, že děláte takový obor i pak na váš soukromý život? To se musíte zeptat manžela. Jo? Hmm. A co by tak asi řekl? Můj manžel na to má průpovídku, že má štěstí, že má první sexologickou pomoc hned po ruce, kdyby něco. Říká? Mhm. Nerostomilej, že jo? Je. To se vám nedivím, no. No tak vy jste ideální dvojice? V podstatě ano. V podstatě ano. A jak dlouho jste spolu? No je, tak přes 20 roků jsme spolu. No tak gratuluju. Petra Sejbalová. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, těším se s vámi za týden na shledanou, mějte se krásně a ještě vám zaspívá Jan Bendik. Já už nechci nic, hlavně prosím tě, pojď se mnou. Přeju si, abys byla to jedinou. Dám ti všechno, o čem sníš, všechno, čím sníš mi. Palí kera, voj pod rakľom, hoj tu hasom. A maro drom, hým baro za amenu žare. Šoha bez amena mukás, amena mukás. A tak ti zpívam, te quiero. Začal to je. Jedna mysl, jedno tělo.
stane, aj si pak zaramenduj. Amen sam jedilo, čo hápec nám ukáz. My si proplouváme životem a nechybí nám nic. Kdykoliv tě vidím, tak mám chutně políbit. Nepotřebuju nic, stačí mi, že si to ty buď jen se mnou. To je tělo, jede rom, pom, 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 pom. Jsem rád, že tě mám tak blízko. Rom, pom, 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 pom. Co k tobě cítím, dobře víš. A tak ti zpívám, te quiero. Začalo to jedno. Jestli to víš, ale ty jsi můj život. Koči nepřejou nám to, ale je to jedno. Dobrý to zlý, si to s tebou zažít všechno. Jenom s tebou.